Pane Webre, Boleslav neprohrála s Baníkem více než 5 let, tak něco asi na té statistice bude, že? Jo, asi jo. Vy jste tady hodně prožíval ty poslední minuty zápasu, na co jste se tady zlobil? Chci poděkovat hráčům, že jsme vyhráli, víc bych tomu neřekl, protože by musel říct, že to je výsměch. Děkuju, nashledanou.